Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s Kdo byli portáši? O tom si dnes budeme povídat s lejtnantem Valašského sboru portážského Miroslavem Martínkem. Dobrý den. Dobrý den. Pane Martínku, kdo tedy byli portáši a jakou roli se hráli a kdy vlastně vůbec vznikli? Portáši vznikli, jestli to tak můžeme říct, někdy v době 30leté války, v době, kdy bylo potřeba uklidnit situaci na Valašsku. Bylo zde plno vojenských zběhů, kteří odešli od vojska, museli utéct do hor, protože se neměli kam vrátit, a pak loupili, zbojničili. Vrchnost si neviděla rady tady s touto situací, protože na ní doplácelo místní obyvatelstvo, to potom nemohlo řádně hospodařit na tom území. Odvádět taky desátky samozřejmě, ale živořilo to tam celé to území. Takže portáši zde měli nastolit pořádek po tom, co se vojsko neosvědčilo a nepodařilo se mu to. Nejdřív se ale tomu sboru neříkalo portážsky, nejdříve to byl sbor věrných Valachů, který teda dostal tady takovýto úkol. Zajímavé je, že právě Valaši byli ti, kteří v období 30leté války, respektive po Bílé hoře, nejdéle odolávali tomu tlaku rekatolizace. Takže ti portáži vlastně působili proti těm Valachům, jestli to chápu správně. No, jak říkám, měli za úkol uklidnit tu situaci především. Takže ano, mělo to i ty dopady, že vlastně působili proti těm povstáním, třeba selským povstáním těch Valachů. Na druhou stranu, za celou tu dobu své existence, která trvala téměř 200 let, tak si získali vesměs velice dobré jméno, byli oblíbeni mezi obyvatelstvem právě proto, že je chránili, i když samozřejmě pracovali podle pokynů vrchnosti, to je pravda. Portáši jsou vlastně spíše známí jako strážci hranic v době, kdy potom Valašsko okupovali, dá se říct, Turci a Kuruci. Kdy se vlastně změnila ta jejich funkce? Ten sbor věrných Valachů původně nebyl ustanoven jako trvalý sbor. Ten byl svoláván jenom právě pro potřeby, nebo v případě potřeby, kdy docházelo k tomu velkému rozsahu zvojničení, nebo naopak bylo potřeba chránit to, tu moravskou uherskou hranici. Takže byli svoláváni jenom občasně. Až teprve od roku 1717 potom byli ustanoveni jako trvalý sbor a v té době došlo i k takové změně toho účelu, toho sboru, a od té doby se taky říkalo portáši. Už ne sbor věrných Valachů, ale portáši. Proč vlastně portáši? Portáši proto, není to tedy asi úplně dokázáno přesně, ale údajně proto, že tehdy se těm branám nebo těm průsmykům na hranici moravsko-uherské říkalo brány. Byl to třeba vlárský průsmyk, nebo sem výš potom ty průsmyky. A přes ty průsmyky právě docházelo k prostupování jednak těch nepřátelských vojsk, anebo i nějakých těch zbojníků, loupežníků. No a portáši měli právě tyto brány, porty hájit. Tak údajně podle toho dostali svůj název. Říkalo se jim taky portovní a podobným způsobem, prostě odvozeným od toho slovo porta, brána. Oni ti portáši působili v takzvaných desátnictvech. Kde všude? Ano, působnost portážského sboru, když to vezmeme od té nejstarší historii, kde ještě, jak jsme říkali, se jim říkalo sbor věrných Valachů, tak ta byla po většině délky území, nebo ne území, hranice mezi Moravou a Slovenskem, od Uhersko-Brodska až po Česko-Těšínsko. Takže to působení bylo široké a v těch prvopočátcích bylo hodně právě na tom jihu, tady tohoto území, kolem toho Uherského Brodu, tam taky byla první velitelství sboru. Později teda, po tom roku 1717, kdy už byl ten sbor ustanoven jako trvalý, tak potom právě dostal tu přesnou organizační strukturu, takže měl 6 desátnictev a tato desátnictva sídlila tam, kde sídlil, nebo desátnictva teda byla ustanovená různě po tom území a měnila se taky ta jejich sídla. Nebylo to trvalé,
na jednom místě. Právě mezi nejznámější místa patří právě Čeladná, tady na severu, která působila právě až k tomu Českému Těšínu. Ve Valašské Bystřici potom dlouho působilo nebo desátnictvo, velitelství desátnictva. Byla to Jasená u Vízovic a potom i Bánov, Vsetín a různá místa potom území. Záleželo to na tom, odkud se hodně rekrutovali ti portáši a kde taky sídlil desátník. No a velitelství to bylo vyloženě závislé na tom, kde tedy bydlel ten velitel, kterému se říkal lejtnant, poručík. A takže ta velitelství se taky stěhovala prostě po tom území, kde zrovna ten velitel sídlil. Takže to bylo třeba na Hutisku Solanci, kdy tam byl velitelem portášů Vojt Majer. No a naposled právě to bylo to velitelství Valašské Bystřici, kde posledním a nejznámějším fojtem byl Jiří Křenek, a současně lejtnantem portážského sboru a potom jeho synové, kteří sice už nedostali ten titul toho lejtnanta, ale vlastně taky veleli sboru. Dá se říci, že právě ta Valašská Bystřice byla nejdéle sídlem portášů, protože Křenci vlastně vládli portášům od někdy od roku 1769 do roku 1830, jestli se nepletu, je to tak? Ano, je to tak. Byla to taková výjimečnost vyloženě v historii toho portášského sboru, protože v celé té 200leté historii se tady tato situace neopakovala. Bylo to dané určitě výjimečnými schopnostmi Jiřího Křenka, který dokázal ten sbor dovést opravdu k největšímu rozmachu činnosti. Byl taky oceňovaný, byl nasazovaný dokonce až v Olomouci a v jiných částech. Po vzoru toho sboru se pak děly pokusy podobný sbor založit třeba v Jeseníkách a jinde. Takže v té době prostě ten sbor měl takový vyhlas, že ti Křenci prostě získali takovou autoritu, že když potom Jiří Křenek zemřel, tak jeho nástupce se stal jeho syn. Ovšem, protože už ten sbor tak trošku jakoby spěl k zániku, už vznikaly jiné bezpečnostní struktury na tom území, tak už ten nový jakoby lejtnant, vykonavatel funkce, už oficiálně ten titul nedostal. Bylo to ale hodně taky z finančních důvodů, protože on ten lejtnant dostával docela slušný žolt a byla snaha prostě na těch penězích šetřit. A mě zaujalo, že ti lejtnanti, respektive vůbec portáši, měli poměrně velké pravomoci v tom smyslu, že když lapili nějakého zloděje, tak ho mohli klidně zabít a zodpovídali se pouze svému šéfovi, nikoli v soudu. Ano, ti měli v tomto směru velké pravomoce, skutečně na tom území mohli dělá cokoliv, tak jak říkáte, i toho zbojníka nebo loupežníka zabít. Ovšem to nedělali rádi, protože za živého dostali víc peněz, větší odměnu, takže se snažili ho chytit živého, měli po horách různé taková jakoby vězení malá, kde právě ty zbojníky na nějakou přechodnou dobu zavřeli, bylo to třeba ve Valašské Bystřici na Šerhovnách, to je zase odvozen od slova šerha. Tam bylo právě to vězení pro ty zbojníky. No a potom měli za úkol toho zbojníka lapeného předvést před soud. Pokud to byl tady místní člověk z Moravy, moravské národnosti, tak ho vodili většinou na Vsetín, případně dál, pokud měl trvalé bydliště někde třeba na jihu, na Uherskobrodsku. A pokud to byl zbojník, loupežník z Uher, tak ho vodili až do Trenčína. Na druhou stranu ale portáši působili na hranicích i v době dobytčího moru, jak jsem se dočetla, a museli nastoupit do služby v podstatě, i když zrovna službu neměli, tak na výzvu museli nastoupit. A když třikrát neuposlechli, tak mohli být zastřeleni. Je to tak? No, tak to se přiznám, že tak úplně přesně, já nevím, ale je to možné, protože ten řád v té službě portážské byl velice tvrdý a náročný. Byli zde vybíráni do té služby ti fyzicky nejzdatnější, nejschopnější. Museli se prokázat tím, že umí číst, museli dokonce umět třeba i německy a podobně. Ne všichni, ale hlavně teda ti velitelé desátnictví a lejtnant. Takže bylo to náročné a taky hodně těch portážů třeba i zahynulo ve službě. Většinou skonali prostě pro fyzickou únavu a sešlost.
Portáši byli na první pohled poznat. Vy jste oblečen v portážském. Jakou součást oděvu museli mít? Tak portáši neměli svoji uniformu, i když to byla taková polovojenská organizace, ale chodili oblečeni v tom, co běžně lidé v jejich okolí nebo sami prostě měli svůj oděv. Proto se taky ten oděv lišil, protože víme všichni, že valašský kroj na Rožnovsku, na Vsetínsku, na Rusavě mají své docela podstatné rozdíly, že? Takže nechodili oblékaní stejně, ale v tom kroji, kde prostě se narodili, kde žili, tak v tom i sloužili. Do služby samozřejmě brali nějaké obyčejnější, ale známí jsou i proto, že prostě se zúčastňovali různých akcí, kde teda se už řádně vystrojili, potom už nosili tady tyto kabáty, župice, které docela dobře vypadají. Na hlavě nosili klobouk, ale ne ten vysoký rožnovský, nýbrž takovýto s širokou střechou pastevecký, který je starší z historie a prostě lépe chránil, lépe plnil tu funkci, pro kterou byl, teda chránil před sluncem a deštěm. Jinak ten kroj, ty krojové součásti jsou takové, jako nosí třeba tanečníci v souborech a podobně. Výzbroj. Jak byli vyzbrojeni, to mě zajímá. Výzbroj ta byla samozřejmě unikátní. Vyzbrojení byli především sekerou, valaškou nebo obuškem, se taky říkalo. Ta byla na dlouhém topůrku, tak aby se o ní mohli skutečně opírat a mohli se třeba od ní taky odrážet, protože ji používali prostě při tom chytání těch zbojníků, pašeráků, šverců. Další zbraní potom byla palná zbraň. Já ji teď dnes nemám, protože představuji lejtnanta. Lejtnant nosil většinou krátkou pistoli jenom, ale řádový portáž nosil dlouhou flintu nebo takovou kratší, které se říkalo těšínka. Byly to předovky, zbraně křesadlové, které vlastně si museli ti portáši sehnat sami. To nedostali, jakoby, že by byli někým vyzbrojeni, museli si zajistit sami. Bylo to většinou starší vojenské zbraně, které prostě dokázali sehnat. Takže to vyzbrojení bylo velmice různorodé, záleželo na tom, kde se jim co podařilo získat. No, velitelé potom nosili ještě šavlí. Další součástí výzbroje potom byl provaz, lano, na jehož konci byla koule pomoci. Té koule dokázali portáži toho chytaného zbojníka svázat a to tak, že třeba i to lano hodili za ním, potrhli mu nohu a potom ho spoutali. Takže to vyzbrojení to bylo určitě specifické a výjimečné tady v tom mezi tím valašským obyvatelstvem. Vy jste zmínil, že zhruba v polovině 19. století ten portážský sbor zanikl z mnoha důvodů. Nicméně vy jste ho obnovili ve Valašské Bystřici. Funguje tam už více než 10 let. Co chystáte na nadcházející sezónu? No tak konečně nám snad COVID zase umožní zorganizovat portážské slavnosti, které tam jsme už právě ve Valašské Bystřici 10krát organizovali, bylo 10 ročníků a v loňském roce to nebylo možné. Takže letos se chystáme, že tu tradici nebo v té tradici budeme pokračovat, takže druhý týden v červenci se ve Valašské Bystřici budou opět konat portážské slavnosti s velice bohatým programem. Kromě těch portážských slavností uvidíme ještě někdy portáže na hranicích mezi Českem a Slovenskem? My se snažíme chodit po takzvaných portážských chodnících, což jsou takové turistické cesty, které jsme si nějak vytipovali, kde taky bývá dost velký pohyb turistů, no a snažíme se tam prostě propagovat, chodit ustrojení, vyzbrojení a propagovat tu činnost portážského sboru, vysvětlovat lidem, kdo to byli portáši, co dělali a taky třeba něco dokážeme říct o tom místopisu, kde se tedy pohybujeme, takže toto je další činnost. Pak se snažíme zejména na pozvání navštěvovat všelijaké slavnostní akce, jak ve Valašském muzeu v Rožnově, tak v obcích, když mají nějakou oslavu historie obce například, nebo něco, tak se snažíme tam zúčastňovat. Přibývá členů portášu? Přibývá členů, jsme tomu velice rádi, máme hodně velice šikovných členů a pracovitých, takže je nás už kolem 40. Takže dá se říci, že budoucnost portášu je možná růžová. No tak ano, toho našeho portážského sboru snad ano. No.
Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl lejtnant valašského sboru portážského Miroslav Martínek. Díky, že jste přišel. Já děkuju za pozvání.